kapitola 0 až 15a, strana 11, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vymaluj sloupce 3, 10, 13, vymaluj řádek i. Tak na každý sloupec jinou pastelku. Sloupec 3, to je od zhora dolů, 1, 2, 3. Tady tento sloupec, sloupec 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sloupec 10, vymalovaný, a sloupec 13, 11, 12, 13. Výborně, tak to máme. Sloupce a nyní ten řádek, řádek I, měkké I, A, E, I. Tak celý ten řádek zleva doprava, jako když píšeme. Vymalovali jsme tři sloupce, sloupec 3, Sloupec 10, sloupec 13 a jeden řádek, řádek i.